Takže 5, 4, 3, 2, 1, 0. Zvládneme to? Pomůžete nám taky? Ano, dokonce i Kamil Střihavka si tady počkal, protože říkal, že umí nádherně odpočítávat. Tak jdeme na to. 5, 4, 3, 2, 1, 5. Krásné Vánoce. Já děkuji panu primátorovi, já si vezmu takhle drátek, děkuji vám. A chtěl jsem poprosit, abyste nikam ještě neodcházeli, protože teprve teď to začne. Všichni uděláme teď velký sbor. Zaspíváme si dohromady jednu píseň, ale nejdříve si poslechneme tóny stromu vánočního.